Čau lidi, já vás vítám u nového videa, jsem tady s kamarádama. Evičkou a Ríšou. No, dobře. Medou. Dobře, tak jdeme na to. Tady tak, dáme turnaj a dáme asi 5 random. 5 random her. Jenže nehraju. Já vím. Každý teďka hraje za sebe. Tak teďka jsou týmy, protože je fotbale. Kde je tady ten bot? Kdo se ho považuje mě natlačit do brány? Hej, ty, jo. Ne, kdo to je? My, já. Ano, ne. Ne. Tak já si... nevadí, mám blbý tým. Hraju totiž za FC Gol. Že jo? Pojď, dej ho. To je mamlas. Tohle je černý. No ano. Já jsem správně byla. Proč jsem černá? A proč se já nevím? Pojď, dej go. No, vlastně. Gol, jo, vyhráli jsme. Vyhráli jsme, gratulace. Gratulace. První víno. Vlaječku, jo? Já bych nevídaný konec. Vítám Maja do turna. Do deku. Kdo se považuje jít po mně? Pěkně a pojď. Za tebou. Jílek, kdo tam vyzabije. Ne. Musíš jít semka domů. Musíš jít ten domů. Ano. A zabij toho náhodě. Ano. To bude hodně defendy. A máme vy. Už nás nikdo nemůže zastavit. Já tady borec. Eňo, ňuňu, lážo, plážo. Jsem se schovala. Já jsem vlaječku.
takže... Jako aspoň to zasležení bych měla dostat. Kdy to teda skončí? Jo, Dobré, jsem doma, já. No, tak už jsem vyhrál. Tak už jsme vyhráli. Jo, tenge. 2. Ano. Takže lidi, dáme ještě jedno kolo. Teďka vyměníme Ríšu za Marka a jdeme na A kolo. já tu takhle budu se dívat. Nerišu, pojď sem. Ano, a bude se A dívat. ukonč. A řeknu, až budu konec. Tak jo. Tak jdeme další kap, 2v2. Dáme 5 random a slepičky. No, to není špatné. To je hodně špatný. To nejsou špatné. Tady máme chvosty. Pojď, já to doháním. To ne. Nevím, kde jsem vzadu. Já jsem vepředu. Ne, já jsem vzadu. Ale i tak jsme vyhráli, my hrajeme na týmy. 2-0. A Takže 2-0 a teda skončí. ne, nemůžem. Protože máme já mám Jenže vyhrajete. Jako kdo byl modrej? Vy jste modří. Tak já viděl, že modrej sebral. Ne, vy jste modří. Vy jste modří. Au. Jo, a vyhráli jsme, díky. Dobrá. Ano, přesně, já jsem se ztratil někde. Ne, sestro. Máme... Formula! Jo, formula! Mama, ty to můžeš zkusit. Ne, ty mi přidáváš rychlost. Ne, zmáčkni to, když to bude na trojce. Když to bude na červené. No a dáš mi rychlost. Když to bude na červený. Ano, mám super. To nedáme. Červená vyhrává. Tak jsme rudí jáblové. Tak si budeme říkat. Ano. Rudí lidi. Teďka já klikám. Ne, tak já budu říkat. A klikej. Ano. To nevyhrajem. No to asi ne. Ano, a furt mi dávej takové. Tak a máme to. Pěkně. Gratulace. 8-0. To je pohoda. Jo, to je paintball, víš, co to je? Jo, znám ve škole. Dali jsme jim gol. No, teď dali oni nám. 1-1. Ano, pěkně. Again. To znám góla. Ještě, ano. Ne, vadí. 2-2. Ano. Ty jsi nechala. Ano, to je. Jo, gratulátky. Jo, Ještě jedno kolo a vy... Ne. My jsme vyhráli. Ano, přesně. Jsme vyhráli 2 ze 2 her. Pohoda. Ale to vy chápete, že... Takže teďka tady máme krásnou reklamu. A lidi, tohle bude pro dnešek konec, tak čau.